Letadlo, brážo! Brážo, letadlo. Brážo, tam je letadlo. Čo? Jestli tohle netrefím, tak to je poslední challenge, kterou kdy dělám, vole. Mám tady poprvé Pimsáky. Albert má krásný příběh, že hrál fotbal jenom jednou, byl na tréninku, po dvou minutách utek. To nebylo ani po dvou minutách, jsem běžel první kolečka a pak jsem utek. A Karel, ten viděl fotbal jenom u mě na YouTube. A dneska si dáme takovou challenge, že vememe míč, 10x ho oběhneme a budeme střílet nejdřív z vápna a potom to přesuneme na penaltu, kde to bude jednodušší. A na úplný závěr dáš míč a oběhneš ho, aby se ti zamotala hlava, nejdřív z vápna, potom z penalty. A úplně na závěr budeme střílet normálně klasicky, jakože za vápnem střelba normálně, bez ničeho normálně. Dobře. A počítej se body, vy dva to máte dohromady a musíte mít víc jak já. Já jsem Bengoro, takže... Já jsem Bengoro, prachu. Protože já jsem Bengoro, tak vy jste spolu. A budeme dostávat stejný počet bodů. Já jeden, on jeden. Aha. A ty taky jeden. Jo. A vy mě spolu musíte překonat. Okej, okay, a jdeme na to. Jdu první, jdu to klukům ukázat, aby mě i Albert slyšel. No. Tak pojď teda, ukaž mi to. Takže 10x oběhnu a pak cílim. Řeknete mi někdo, až budu mít 10? Jasně. Já se budu počítat sám radši. Okay. Ty píčo, kámo, ale to fakt není prdel, vole. Dobrá, Karle, no. 10x se mám kolem toho tady. Jo. Já mám 100 kilo, ty vole. Ty píčo, kam ale to nejlepší celu, vole. Jsem vysoký, jestli to ještě máte ještě víc. Ale z penalty pak možná. Musíme vyměnit brankáře. Karle, do brány. Z vápna jsme ani jeden nedali. Jak čumí. Ale všechno to má svoje důvody. Byli jsme teďka 2 dny na tripu, že jo, hoši? Jo, na tripu jsme na dovolené. Samozřejmě. A že jsme nic nedali, má to svoje důvody. A teďka z penalty už mi to ukážeme. Jsme se jenom rozcvičili samozřejmě. Jo, přesně. Oh! Dal jsi to? Zvíře! Zky. Karle. Albi. Karle. Ne! Kurva! Nějakej řev, pojď nám. Co potřebujete? Vyjadři své reakce. Někdo potřebuje řvát? Někdo je prostě Bengoro. Jsem Bengoro, bracho. Co to bylo? Co bylo za radost? Jenom pro upřesnění, kluci teda vedou, ne, je to 2-2. Je to 2-2, protože nějakým záhadným způsobem velmi si skaral tady góla.
Máš to natočený, ty pičo? Ty vole, to nenatočil, hej, musíš ještě jednou. Ještě jednou, já jsem to netočil. Ne, to asi prdel, dobrý, vole. Ty p***o, to byla dobrá, ale. Že? Jsi ti drsně, co? Ne? Bangoro. Co je Bangoro? Co je brážo? Co je? Kluci trochu vyhrávali, ale to vůbec nevadí, že teďka jdeme nastřelit z vápna. To je moje specialita, okej? Okay? Nebojte, nesklamu vás, nesklamu vás! Hele, tak počkej, tak trochu upravujem pravidla a teďka i můj gol bude za dva a jdeme kopat z vápna normálně klasický, žádný otáčení, jo? Bangoro? To je moje disciplína. To je moje disciplína, kurva! Karel Volt. Kdo je tady Bangoro? Kdo je tady Bangoro? On je Bangoro! Proč já to kopu tak na piču? Nevím, řekni mi to. Teda, co? Proč já to kopu tak špatně? Mi se opravil. Proč to? Jakoby, tady z toho se ani neraduju, jo? Protože taký gol, který dáš, ale neraduji se z něho. Spadlý pokus. Chtěl jsem jí vtipnej, vole. Jsem teďka kopl jak práža, víš? Hodně blbě. On to nechal. Takže musíte dát aspoň jeden z vás teda. Když to nedáte, tak je remíza a kopete vy mě, ale i já vás. Takže navzájem. Hele, ještě poslední pravidlo, protože teďka je to remíza. A když kluci nedají, tak máme všichni stejně. Takže oni mě budou kopat do prdele a já je zároveň taky. Ale když dají oba gola, tak kopou mě a ještě nakopeme i brankáře, všichni. OK? Všichni. Takže já to jsem ještě teďka domyslel. Ale s tím nesouhlasil. Jo, souhlasíš jo. S tím? Souhlasíš. Jo, vidí. Dobrý, vidíš? Máme to na kameře, to je hlavní. Ty se k tomu dotlačil psychicky. Hoši, musíte dát teďka fandím. Hey! Yeah. Fuck the police coming straight from the underground. Počkej, že když teďka já kopnu, tak kopeš aj tak? Takhle, když teď nedáš, tak máme stejně. Uh-huh. Když dáš, tak kopete mě, jenom. Dobře, pojď točit. Gonman už je zachráněnej. Dobře, no, Práža neumí vysvětlovat pravidla, prostě teďka je to remíza a musí dát jeden z nás gol a prostě musí někdo vyhrát a někdo prohrát. Vysvětli to, Prážo. Seru na tebe, Prážo. Sranda. Srandujem. Karle. Jak se připrav, Karliku? Proč kopu tak vysoko? Ty hraje se na Rámose. Au. Čo, jestli tohle netrefím, tak to je poslední challenge, kterou kdy dělám, vole. Je to dobrý, zachránil to, budou i další challenge fotbalový. Hele, máme to za sebou, děkuju klukům, že přišli.
Díky, Albi. Prosím. Máte... Příště zase snad. Máte v popisku jejich Instagram, oni brečí, že už tam chtějí 100 000, tak to tam dejte. A děkujeme tady brankářovi. Díky moc, hele, ještě. Děkujem. Chytal jsi to špatně, no, propustil jsi moc gólu. No a byla to první challenge s klukama, takže když dáte, když dáme 2000 lajků na tomhle, tak s klukama vymyslíme ještě nějakou další challenge. A i s brankářem. A i s brankářem možná. 2000 bude další challenge. OK. A když uděláte ještě tohle, dostanete vařečku zdarma. Přesně tak. A když dáte, a tak každý, kdo dá like, tak má 5 dní víkend a jenom 2 dny bude do školy. Ano, 2 dny volno. Úplně všichni, ale úplně, do jednoho.